Ahoj Viktoriáni, vítejte u sledování dalšího videomagazínu Red and Blue. Tentokrát vlastně v podstatě takové speciální velikonoční číslo, takže to můžeme označit pracovním názvem VRB. Jak VRB? Jakože velikonoční Red and Blue? Přesně tak. To by mělo být VRB. Vlastně to je divný. Takže VRBA? VRBA. VRBA, výborně. Takže vítejte u VRBY. VRBY, ano. My tady vaříme z VRBY teďko. No, no, teda z vody. Já jsem koupit VRBU. Krásný. No, krásný. Upletenou. Prosím tě, my se tady bavíme o koupil? No koupil. Ty neumíš uplést? No umím, to je moc jednoduchý. Jak je jednoduchý? Ale když jsem semka šel, no, tak jsem jen dlouho chvíli říkám, tak si upletu kačenku. Výborně. Protože tohle je moc jednoduchý. To takže, není možný. Aby to není možný. Se nenudil takže po cestě. Si takhle pleteš, třeba před zápasem, když se nervózní, tak si upleteš? Taky někdy, no. Třeba trenéra VRBU? Taky. Životní velikosti. Jo, jo, jo. Pak na štafrích, ne? Viktoriáni, jak sami můžete vidět, naším hostem bude Milan Petržela, kterýho tady vítáme. Máme se na co těšit, teď ale novinky z klubu. Plzeňáci uspěli v anketě Fotbalista roku 2017. Pavel VRBA byl po sedmé zvolen nejlepším trenérem roku a vyrovnal tak rekordmana Karla Bricknera. Nejlepší ligový střelec Michael Krmenčík se umístil na třetím místě v anketě Fotbalista roku. Tu vůbec poprvé vyhrál plzeňský odchovanec Vladimír Darida. Viktoriáni se během reprezentační přestávky činili v národních týmech. Jan Kopic s Michaelem Krmenčíkem odehráli na China Cupu zápasy proti Uruguayi a domácí Číně. Druhý jmenovaný se dokonce prosadil. Slovák Patrik Hrošovský nastoupil za svůj národní tým proti Spojeným arabským emirátům. Reprezentanti ale byli i v mládežnických kategoriích. Například v české dvacítce vychytal na domácím hřišti v Luční ulici čisté konto proti Italům brankář Dominik Sváček. Viktoria Plzeň chystá otevřené tréninky všech přípravkových kategorií ročníku 2007 a mladší. Volných termínů je hned několik, stačí se domluvit pouze s trenéry jednotlivých kategorií. Kontakty a podrobnosti naleznete na webových stránkách. Novinky z klubu jsou za náma, před náma tady náš velmi oblíbený záložník FC Viktorie Plzeň, Milan Petržela. Rozhovor, který jsme si na tebe přichystali, je dneska vyloženě velikonoční. Prosím tě, u nás se tomu říká na západě Čech pomláska, u vás na jihu Moravě je to... Mrskačka. Mrskačka, hezčka, hezčka. Mm. To by se u nás taky chytilo, co myslím. Jo? Třeba když jsem byl malý, tak jsme chodili i jako drkat. Když jako zvony odlítají do Říma, chodí se i na Moravě drkat s těma řechtačkama. Ty brďo, to se nechodí, to se spíš chodí po partách a ta parta každá má takovou obrovskou tu mrskačku, jak my říkáme. Aha. Vlastně jde se ve skupinkách a tu mrskačku si pletou většinou kluci sami, tu velikou. No. To je ostrý. Hele, my jsme se tady sešli do Mažlice, Jižní Morava, Plzeň. U nás v Plzni to bylo, takže my jsme spíš chodili úplně namátkově do všech vchodů. Zvonili jsme na všechny zvonky a kdokoliv nám otevřel, tak toho jsme sešli hali a chtěli jsme jenom peníze. To u nás taky tak bývalo. No. My jsme tam těch baráků moc neměli, takže jsme obešli celou dědinu. A víš, co bylo nejlepší, že jsme na druhý den ve škole všichni měli buď vajíčkovou pomazánku, no, jasně, anebo chleba s vajíčkem. To bylo dobrý. No. To je skvělý. No, Velikonoce, to je prostě, to jsou nádherný svátky. 4 dny volna pro nás normální smrtelníky. Jak to máte vy ve fotbale? Budeme pracovat určitě. No. Fakt jo? No, 100%. Nemáte vůbec jako volna? Ne, to ne, to neexistuje. My jsme v plným pracovním zatížení. Hele, vy chodíte jako teda do práce i v sobotu, v neděli, i když se zrovna jako nehraje. Rozlišujete vy vůbec ty dny v týdnu, jak jdou po sobě? Jo, už je to takový většinou, že už to má každý tak nastavený v té hlavě, že už ani neví, co je za dny, prostě jede jak stroj a o víkendu je zápas a jinak to se najede na tu klasiku. Ale my jsme teda tady na náměstí, když si načekl to dobrý téma, na náměstí my máme neuvěřitelné vzpomínky, protože tady se to všechno odehrálo po prvním titulu a pak po každém titulu, kdy tady byly oslavy. Možná ještě cítit pořád to vítězství ve vzduchu. A já nevím, jestli je to ten ohňostroj. Ten ohňostroj možná taky je to i pivovar, protože taky, no. Patří. Ty jsi tady zažil kolik těch oslav? Člověče, asi všechny kromě jednoho. Ty jsi byl na třech? No. A máš nějak... I když pozor, byl jsem ani na tom čtvrtým. Pak pamatuješ? Jsem přijel z Německa. Pak si jako otázka pamatuješ, jo? Přijel jsem z Německa jako za klukama, protože v Německu jsem se trápil, tak mi bylo smutno. Tak kluci říkali, ať přijedu, jak jsem přijel a hnedka mě vyhodili na pódium, jakože patřím mezi ně. A tak no, to bylo vidíš to. No. A který byl nejvíc? No? Která ta oslava pro tebe byla nejvíc? Ne. Ne? Ta první, nebo která byla nejvíc? První asi úplně, jako to byla euforie jako blázen, no, to bylo nejvíc. Ale samozřejmě ty oslavy jsou všechny hezké, jak jsme tady jeli
na tom autobusu, že jo, otevřeným, pak s těma vojákama, to je všechno, jako je to hezký, ale ten první, to bylo takový úplně nejvíc. Když má po 100 letech, že jo, co no, jsme, jako, no, to bylo takový extra. Mohli jako. Něco slavit. To je neuvěřitelná doba, jakou ty jsi tady vlastně od toho roku 2008. Co tobě se jako vybaví, když se řekne FC Viktorie Plzeň a Milan Petržela? Tak já jsem vlastně nejzačínal, nebo jsem přišel, když jsme hráli, já nevím, střed tabulky a měli jsme radost, když jsme remizovali, já nevím, se Spartou nebo něco takového, takže úplně fakt ty začátky byly takový jiný než do teďka, že jo? Protože teďka vlastně seš, dalo by se říct, nejlepší v lize, jo, a musíš no, to furt... Jsme, to je, no to jsme, to hlavně za těch 10 let, jako to tady no, držíme, to jako neskutečně, já si troufnu říct, že jsme prostě fakt jako nejlepší a všechno, a i ti fanoušci, jo, jak přibývali, jo, a teďka jak chodí fandi, to předtím vůbec nebývalo. Milane, tady na tom náměstí se odehrály všechny oslavy všech titulů a my tady máme jeden takový zvyk v Plzni, že u našeho andělíčka říkáme svý tajný přání. Znám to. Aby ne, tak aby ne. A já bych jako klidně teď jako toho využil, že když jsme tady, že bychom si tam mohli každý jít přát něco jako na tajňáka. Co? Jdeme se tam podívat. Pojďte si šáhnout s náma. No a ne, je to gentlemanská hra, ale co se týká přání, tak já jdu první. Ty jsi férovej, ty. Ale já malé, abys mi to náhodou nevzal, víš? Já si to nechám. A malý první, vy? Druhý. Tak jo, dobrý. Jo? Jo, já jsem to zmáknul. Co jsi přál? To počkej. Výborně. Dobrý. To mám říct jako jo? No, nemůžem asi, no. OK, hele, náměstí. Vyplněný to. No. Budeme se těšit, snad se sem podíváme a jsme my jdeme, to podiv, no. Jdeme na stadiák. Nevím, co jsi si přál, ale doufám, že jsi si přál, aby si teďko dal pár gólů v našem viktoriánském trojboji, protože my jdeme na stadion viktoriánský trojboj. V tomhle trojboji bych chtěl určitě porazit Limbu, doslechl jsem se, že měl nějakých 90 bodů nebo 93, takže bych ho chtěl určitě překonat, Davo, takže bacha na to, jo. Zase si posilu tady, takže jdeme na to. Takže v téhle disciplíně bych to chtěl trefit minimálně jednou. Snad se mi to povede. Furt tu první tyčku, tyjo. To není normální. Jo, je to tam! Samozřejmě jsem si dělal srandu, že bych to chtěl trefit jenom jednou. Myslel jsem si, že to trefím víckrát, ale nebuďme rozmlsaní, jak se říká. Pojď, pojď ještě! Dobře! Jo, jsem první! Ale vidíte to tamhle vzadu? Ne. Jo. Tak to je Limba na druhém místě. Jo, no jo, jo vlastně. Jo. A to je hodně ještě, daleko. Ještě o kus dál, ještě kopy. Musí trénovat, ježišmane, ty musí trénovat ještě. No, ale máš přes 100 bodů. Ježišmane. Co s tím? Rekord, hele. Strhl si nám, normálně se nám rozběhl tady jako počítadlo. Tady, počítadlo, no. A ještě máš, doslavit, ještě ale, máš vlastně další rekord, protože nikdo jiný nám tady neorazítkoval tolik tyčí. To ne, no. No vidíš to. Jako dát dvojitou tyč. Kdybych aspoň zápase dal tu tyčku, no. Tak, ne, ale to ty přestřelíš tady. No právě. A bych byl radaj za tu tyčku, jako. Nejlepší, to není gól, ale... Nejlepší na tom je, že z jednoho z posledních zápasů tak v pivovaru jsem vysklil sklo a oni si tam ten míč nechali na památku. Jo. Jim ho brát nebudem, ale vám na památku dáme
No, nebo kopačky. Jo. A já vám to ještě podepíšu teda, jestli můžu. No, musíš, jo. Tady na špicu, jo? Tak, no, nebo na špičku. Teď jak se k ním teda dostat, jo? Milánek, jako vždycky, jako každý Viktorián, nám tady teďkom ukáže trik. A vy, Viktoriáni, budete mít za úkol ho co nejlépe napodobit, nicméně to, díky kámo, to, abyste ho napodobili úplně přesně, není to nejdůležitější, protože snaha se cení. Jistě. Tak to jsem řekl hezky. Není důležitý zvítězit, ale zúčastnit se. Viděli jsme trik Milana Petržele, myslím, že byl jako pěkný. Máte co napodobovat, posílejte videa. Zamáváme divákům, díky za podporu. Ahoj, ale tady... Měli bychom se protočit asi. Asi bychom se nějak měli protočit. Počkej, teď jsme furt špatně. Nejmenší do tady na druhou. Nejmenší. Tak, výborně, tak ne, taky ne, počkej, tak... Jste fakt... Tak. Maximálně co dělej. Ludí, sele, gratulace, dobrý triček. Díky. Hoši, jediný, kdo něco za něco stojí, jsem tady já. Takže děkujeme. Výborně. Aj kluku. No, tak to řekni za nás. Teď děkujeme to, za to, že... Jste. Nám fandíte. Hezky. Milan Petržela, napodobujte jeho triček, budeme se těšit zase na příště a ještě samozřejmě nám zbývá to, aby jsme si pustili video toho nejlepšího tričku od minulého Viktora, což byl vlastně ten, co je na druhém místě. David Nemirský. No. To by mě zajímalo. No, takhle, když David říkal, že je vždycky první, tak v tomhle případě je druhý. Limba dělal šajtlu, ne určitě. Jo, jako, jako triček. Dávačku. Ne, jako triček měl jesličky. Na locháče. Díky možná za všechny videa, tady je vítězný video, my se budeme těšit při dalším Red & Blue s dalším Viktoriánem. Milane, díky. Čau, díky chlapi. Čau, krásný odpoledne. Čau, Milane. Ahoj. Čau.